Tak druhým českým reprezentantem, který se dneska představí, je Jakub Děryček a proti němu Mohlavec Bokan. Tyjo. A se nepohlídal ten nástup. Jakub Děryček patří k těm lepším ty kategorie do 73 kg u nás. Samozřejmě jedničkou je Jaromír Ježek. A Vadim Bokan to je zkušený, už sice stejně starý, ale má medaile z juniorských mistrovství Evropy i karetů. A je to pravidelný účastník evropského poháru. Takže naděje našeho Jakuba Dědečka jsou, řekl bych, jenom spíše teoretické. V této kategorii už bojoval minule, teda bude bojovat ještě Michal Vaníček z Jičína, který je podle mě má ještě méně šancí, protože bojuje proti Rusovi Jarcevovi. Což je Rus, no, co stačí říct, že je Rusa. Myslím, že to nemá další komentář. Sledujeme zatím snahu Jakuba nějakým způsobem se dostat k Moldavci. Ale spíš si ho drží, no. No teď pokus ho nevazá na zemi. No, to vypadá dobře, dobře. Jen tu nohu dej ven. Ne. Mohlavec to dobře zvládnul na té zemi. Tím nejlepší výkon předváděl Jakub Ječmínek včera, protože měl nasazenou jedničku. A přesto, i když s tím ten Ruzo házel sem a tam, tak v závěru zápasu se už ty techniky boku dokázal pohlídat a i ustát jen tady pěkně nohama. Takhle to bude, no. Výborně. Jakub Děryček to je, dá se říct, taky zkušený borec. Pravidelný reprezentant v juniorských kategoriích a v kadeckých. Na úroveň Jaromíra Ježka asi nikdy nedozraje, bych typoval. Ale uvidíme, no. Rozhodně jeden z těch lepších od nás. Ale jestli to stačí na tu evropskou, nebo ne-li světovou špičku, to asi ne. A už by se hodilo nějaký vítězství od našich kluků. Přece jenom je to domácí šampionát. A nějaká snaha, i když Jakub Děryček se snaží, to je výborně, to se mi líbí hodně. No, se snažil snad hodit na bok. No, ale tyhle ty techniky rukou od boky, prostě. Já si ho pohlídal, no. Takže je to kolik dneska? Včera 0,3, dneska zatím 0,4, takže 0,5. Teď by měli bojovat naše ženský, teda oni jsou v druhém kolobě nasazený. Jo. Ale byli mají soupeřky, který asi neporazí. Myslím na 99%, že vypadnou. I když Terezu Patočkou všichni favorizují tady